Výstava fotografií mladého umělce Lukáše Houtky v Národní technické knihovně v Dejvicích znázorňuje násilí spáchané na německém obyvatelstvu v roce 1945 v Československu. Autor výstavy nám vysvětluje, proč se tímto tématem začal zabývat a proč si zvolil pro rekonstrukce událostí nevinné figurky. Já jsem několik let fotil v regionu, odkud pocházím, což je Stříbrsko v západních Čechách, tak jsem několik let fotil tamní náhrobky blízkých odsunutých Němců. A když jsem dorazil na podzim loňského roku na jeden hřbitov, a to v Prostiboři, tak jsem našel vlastně úplně rozbitý, rozmácený hřbitov. Přestože jsem žádné informace k tomu hřbitovu nebo k tomu, co se stalo v té vesnici, nenašel, tak se na mě vyvalilo spousta odkazů k různým vraždám německých civilistů, které se odehrály v roce 1945. A vlastně já jsem o nich do té doby nevěděl a strašně mě to zasáhlo, takže jsem měl potřebu se tomu tématu začít ještě hlouběji věnovat. A stejně tak vím, že i řada jiných lidí o těchto případech neví, takže jsem se snažil vizualizovat a tím pádem o nich veřejnost informovat. Motivace používat panenky pro rekonstrukci těch vražd přišla z toho, že jsou vlastně nám nejvíc podobné, a to hlavně. A současně se mi na nich vlastně líbí to, že mají takový pozitivní výraz, který pro mě trošku symbolizuje postoj části české veřejnosti, která se snaží tyto činy neustále vlastně zamlčovat, bagatelizovat a nepřiznávat, že se udály. A mě právě ten jejich výraz k tomu sedí, protože ty panenky taky vlastně, přestože jsou vražděné nebo vraždí, tak se usmívají a dávají tím najevo, že se vlastně vůbec nic neděje. Hlavně chci říct, že jsem velmi rád, že se do toho Lukáš pustil, protože násilí může vypuknout velmi jednoduše. Stačí, když si jednotlivci nebo skupiny nebo politikové dvou národů něco provedou a potom se to dostane na sousedskou úroveň, že lidé, kteří do určité doby vycházeli jako sousedé, se najednou mohou vraždit. Vždycky je většina dobrých lidí, ale najde se pár, kteří strhnou dáva nebo kteří jako jednotlivci začnou dělat věci, které se normálně nedějí. V případě divokého odsunu sudeckých Němců a excesu chybovali naši vrcholní politici, kteří přímo vybízeli, ať už Beneš, někteří ministři vlády přímo, tam jsou citace s davem husitů, volám, bíte je, nenechte nikoho živým. Jsem velmi rád, že se do toho někdo pustil, že to někdo ukazuje tak, jak to bylo. Tak zaplať pámu další z potřebných impulzů, aby téma, které v podstatě veřejně otevřel pan Karel Schwarzenberg, tak zaplať pámu za takovéhle impulzy, aby jsme se postavili k tomu, co se tady skutečně dílo, přiznali svůj vino, omluvili se, jako to dělají Němci. Hrůzu to ve mně vyvolává, protože to je šílený, co se dělo po skončení války a nikdo to nechce vidět, jo, tak proto mě to zajímá a strašně mě zaujalo, že si k tomu vybral Barbie a Kena, takový ty nevinný postavičky, nevinně se tvářící a ostatně jako dnes se nevinně tváří celý Česko. Že? Tak já si myslím, že určitě je dobrý, že se to téma pořád otevírá, že on to bylo tabu po hodně dlouhou dobu a myslím, že není nikdy na škodu, jako když se téma znova pojedná, zvlášť nějakým netradičnějším způsobem, jako v tomhle případě. Takže ještě zvlášť tím, že ty vědy jsou jakoby postaveny na reálných skutečných událostech a rešerši těch událostí, tak určitě to má, určitě to působí ještě daleko zvláštnějším dojmem, tak jak je to zpracované tady. Takže jako národ nebo jednotlivci němečtí politikové způsobili obrovské zlo ve 20. století. Ty se svými dějinami postupně vyrovnávali. Rok 1968, následní generace. Dneska mladí lidé v Německu o tom vědí, jezdí do koncentračních táborů, učí se, dělají se tom projekty, jsou Stolpersteiny, jsou pomníčky. V Čechách to ta reflexe takováhle ještě neproběhla. Byla doba, která měla své příčiny, následky, ale takhle šílený zločin zamlčovat a zpochybňovat, jakože se nic nestalo, to by bylo opravdu smutnou ukázkou našeho národa, že ještě mravně nevyspěl
když není schopen přiznat takový šílený zločiny, který se prokazatelně díly na nevinných lidech, na základě kolektivní viny. Ať už ta výstava je trochu provokativní nebo ne, tak je moc dobře, že se tím rozpoutá diskuze. Takže pokud někdo z odborníků, z pamětníků má pocit, že to třeba esteticky mu nepřijde podle jeho vkusu, tak je to dobře, že to vyvolá diskuzi. Mně osobně se to líbí i esteticky. Lukáš s tím dal spoustu práce a jsem moc rád, že do toho šel. Část výstavy Lukáše Houtky pokračuje podél nábřeží Eduarda Beneše a dále pod Letnou na nábřeží kapitána Jaroše, na venkové galerii Art Wall.